Takže ahoj lidi, zdravím vás a vítám vás u nového videa Shogun 2 Total War. Musím říct, že docela jsem překvapený, natáčím to večer a 50 sekund, sakra práce, že se podařilo vlastně narazit na... Nechci přepsat, že se mi podařilo narazit vlastně takhle na hráče. Velmi, velmi jakoby zkušenýho, takže to jsem docela rád. A uvidíme, jak se mi to podaří, protože teďka nemám moc času, takže potřeba rychle tady reagovat, služebníci meče, minus dva, jasný, to chci, minus dva, dva. Útoku pro veškerou pěchotu mečem, služebníky meče, jo, ty mám takhle, super, tak jdeme na to. Ty brďo, Shogun je Total War, musím říct, že po hodně dlouhé době, co vůbec se pokouším nahrávat, nebo co se snažím něco nahrát, tak je to hraju na úplně blbé mapě, teda, nebo spíše víceméně pro, na blbé mapě pro mě. By se tady spíš měl vzít nějakou defensivní hádu s mečlokama. No, a jsem namydlenej. Respektive. Protože tohleto mapa není výhodná pro úplně rush armádu. Rush armády, co mám zkušenosti, tak tady na té mapě končej. A dobře, ale tak uvidíme, tak uvidíme. První negativní věc je, že nemám žádný dev bonus proti mně. Což je blbý. OK. Takže my určitě budeme nějakým stylem rašovat. Ale určitě já si budu chtít vyšetřit aspoň jednu pěchotu tady. Většinu pěchoty dám sem, můžeme nějak trošku víc, výborně, výborně. No radši, ty jsou na levelu tak akorát, tam není potřeba. Morální dojo já získávat asi nepůjdu. Ale určitě by to tady chtělo aspoň nějaký drobný pokus o nějakou strategii, takže... Kavalérii dám takhle. Čekat, nechám tady možná tuhle, takhle ještě. Jo. To by mohlo stačit, takže vezmeme tuhletu takhle sem. I s lehkou. Jo. Dal poměrně rychle start bitvy, což mi nahrává, že by mohl mít poměrně ráž. Tak uvidíme. Vypadá to, že to tak je, takže já přesunu jednotky tak, aby jsem byl OK-ish. Jo, tady se to vlastně ovládalo jinak. Počkat, jo. Takže tak, nodače, tak, co to je? Jízdní lučišníci, těch se bát úplně nemusím. Jenom vezmu nodače a ty budu držet vzadu. Lehkou kavalérii dám tady, to dám sem. To by mělo být docela v cajku, si myslím. Uvidíme, co on bude mít. Protože hodně většiny jeho armády je možná schovaných, ale jdeme se nejdřív podívat. Ashigaru, neprůstřelný samurajové, bojový myši s lukama, žolné jeře Ashigaru, samurajové s katanami, ashigarijský střelci, výborně. Samozřejmě mě nevadí ta jeho palba, jo, můžeme ignorovat. Mezi čase. Protože jako jestli my získáme dojo, tak to je pro nás jako víceméně to nejdůležitější, takže jakákoliv střelba navíc je nám relativně ukradená. Nicméně budeme se dále postupovat. Doufám, že se mu nedal rychlej běh, protože tady Shogunovi platilo, že jakmile rozeběhnete armádu, tak... Tak, dobrá. Pojďme dumat, co můžeme udělat. On určitě... Čekat, střelci.
On má poměrně drahý jednotky, ale chybí mu tady docela dost toho, takže já přesunu tyhle ty sem a půjdeme prozkoumat. No, to mi nevadí. Furt dobrý, protože zatím on ubírá zatím jako neúplně důležitým jednotkám. Tady, hleďme se, tady má ohromnou kavalérní sílu, takže tady ustoupíme. A i vyjedeme. Takže OK, takže my tady můžeme úplně na klídečku nechat kavaléry. Protože je vidět, že jeho hlavní kavalérní síly jsou tamhle. Takže my můžeme úplně v pohodě jít na jeho pěchotu, kterou bychom měli úplně v pohodě přetankovat. Tak jo, kluci, zatím jak to uděláme? Tady dáme tyhle ty, tady ty sem. On bude muset krejt svůj postup. Jasný, takže tamhle nemá jízdu. Super. OK. Tak my jsme víc než v pohodě. Arkebuzny, sakra práce. To mě jediný štve teda arkebuzny, teda to je průšvih. OK, tak ty stáhneme, protože ty tady jede dopředu. OK. Arkebuzny mě fakt jako serou, musím říct. Tak, co tady máme? Takže máme tady lightku. Takže s tou jdeme chargenout směle dopředu. OK, co tady bude dělat? OK, takže stáhneme se víc sem. OK, to stáhneme. OK, máme morální dojo. Generála máme tady, takže posunu dopředu. Tak. Our men are running from the battlefield. Shameful display. Okay, arkebuzny. Střílej. Jak říkám, tady je jediný průšvih toho, že nemáme dostat. Oh shit, kam jdou ty chlapci? OK. OK, takže lightka. Fire. Tak, tady už to tak nějak jako přetankováváme. Se dalo čekat, takže jenom vezmeme rychle aj tohleto. Čekat, napálujeme to ajčka, tak můžeme pomalu začít pušovat, ale ne úplně tak. Nechci přijít úplně o všechno samozřejmě, takže výborně, takže teďka můžeme zautočit. Kde máme generála, to potřebujeme tady a jízdu rychle semka. Možná ještě něco, možná málo něco si pamatuju. Tak, teďka hezky obklíčíme na generála. Banzai, čím si zajistíme nesmrtelnost našich jednotek, nebo respektive jejich neskutečný výdrž. A my můžeme tady chargenout tady. On se tady bude snažit těma buznama i vydržet. Tak, co tady to máme? Tady to máme Fire Cavalry, to budeme potřebovat nutně. Ale jo, vezmeme to. Super, OK. Hele, tady to proboříme, takže pojedeme dál. Dodače rychle dopředu. To nás moc netrápí zatím.
To je generála a máme to vklíčený. Já právě arkebuzíry jako hrozně nerad beru do bitvy. Ne proto, že by nebyly efektivní, ale to je to taková strategická urážka. Tak, jak to tady vypadá? Tady bychom to měli víceméně vymetený. Ještě tady zautočíme, tady dáme Banzai. Tak, výborně. Wow, uf, tak musím říct, že jsem trošku překvapený. Na té mapy teda fungují trošku jiný jednotky. Koukám, že nám to ještě šlo tady do cíle. Wow. Podívat, protože mě docela zajímá, co měl, já jsem to nestačil potom zkontrolovat v bitvě. A musím říct, že jsem jako i tam nadělal jako spoustu chyb, jo, ale prostě jeho největší chyba byla to, že mi nechal Dojo Mage. Když jsem se podíval jeho na armádu, tak bylo jasný, že je na tom špatně, tak co on udělal, no tak to je jasný. Samuraje s katanami. Jsem neviděl efektivní hodně dlouho, takže... Žonéři a Shigaru z meči, tak to je to... Musím skritizovat tu armádu, protože to bylo podle mě hodně špatně postavený. A žigarický střelce. Taky hodně špatně. Tak jako měl to špatně, jako měl tam jako podle mě jakoby spoustu chyb, protože třeba jízdní arkebuzíři na té mapě bych do toho nešel. Ohnivou kavalérii taky ne. Možná tak jednu kavalérii, dvě kavalérii z jedy nějakou obyčejný. Ano, já můžu co kecat, že jo, já jsem to tam měl taky, ale dejme tomu. Jo, a šikarijský střelce, jako to už vůbec, jo, to je taky 30-27 kg, to je strašný. Bojový mniši, podívejte se, 58, ano, stojí hodně, ale... Nepřůstřelný samurajové, no jasný, no, ale... Jinak, jako jak bych si představoval tu armádu, jak bych si představoval, možná si bychom si to mohli ukázat, něco takového asi. To není úplně nejlepší, ale je to nějaký starý styl, starší styl. Ale něco takového. Matchlocky, silný, tady Ashigaru Siary, nějaký, který jsou jakoby sustainable, takže jako nedovolí zautočit. Asi bych zvolil potom nějakýho lučišníka navíc, tady mám 13900, takže asi bych tady dal pryč modrou gardu. Je moc drahá. Asi bych šel do nějakých jako lepších veteránů a možná bych odstranil i tohodle šmejda. Tady bych tady nechal. Tady bych potřeboval hrozně vylepšit, ale tak třeba takhle a pak bych vzal třeba ještě jedny bojový myši Iko, teda Iko zmatený z kampaně, ale tady mají špatný styl, skill, takže ne. Koukám, protože tady mají ty svíštící šípy, což je špatně. A potom, no prostě nekombinoval nějakou střeleckou armádu. A hlavně právě matchlocky tady na ty mapy se vyplatí, ale samozřejmě už jsem to dlouho nehrál, takže to je mnohem těžší potom jakoby dát do kombinace, jo, tady třeba portugalští Tesos. Jo, jízda s holandskýma mušketama, jo, tak ne ty arkebuzny, ale holandský muškety, jo, to je hrozný shit, ty arkebuzny jsou ještě v pohodě. Dobrá, ode mě to je prozatím všechno, já se s vámi loučím, aloha.